Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíše podvečer. Dnešním hostem Studia Beta, ku podivu, je Zdeněk Chytra, kterého znáte ze Studia Berlín. Ale čas od času se na nás přijde Zdeněk podívat, takže děláme pořad tady ze Studia Beta. Proto hned na začátek bych vám chtěl říct, že pokud v druhé části pořadu budete chtít volat do vysílání, tak na telefonu Studia Beta dneska. 731 720 756. Tak, Zdeňku, já tě tady vítám, jsem rád, že jsi tady a měj se tady příjemně. Vladimíre, děkuju moc, já jsem taky moc rád, že po dlouhý době se opět vidíme u tebe ve studiu a samozřejmě zdravím i naše milé posluchače. Tak Zdeněk má připravený materiály, protože on ten pořad v podstatě koncipoval, takže Zdeňku, začni. Já si myslím, že tu budeme mít o spoustě důležitých informací, co říci. Já si myslím, že určitě ano, protože samozřejmě spousta lidí neví, nechápe a tápe, proč najednou ten Green Deal, proč to zelený šílenství, komu to má sloužit, respektive komu slouží a jaké to pro ně představuje nebezpečí, tedy kromě toho, že co je tak notoricky známý, jako je zvyšování daní, jako jsou uhlíkové daně a podobné nesmysly. Já jsem to já jsem o tom mluvil už ve středu, ale jenom jako formou zpravodajství a já právě bych chtěl využít ty příležitosti dneska a rozebrat to s tebou, protože v Německu vysloveně bouchl politický skandál. Odbouchla ho německá poslankyně za Alternativu pro Německo Beatrix von Storch. A to minulý týden, když se vlastně hovořilo v Bundestagu, tak ona tam výborně odkryla šílenou korupci na německém ministerstvu hospodářství a ta korupce je důležitá, nebo dotýká se samozřejmě i nás, jako České republiky, protože ten Green Deal je samozřejmě celoevropský, že jo, je to v podstatě diktatura Evropské unie, Bruselu, ale tím hlavním strůjcem je Německo. A my samozřejmě víme, že pokud Německo takto radikálně změnilo svoji politiku, hospodářskou politiku, takže na nás to má 100% prostě drtivej dopad. Já bych jenom ještě dodal, určitě, že ten Green Deal už tady běží delší dobu, ale teprve teď začíná nabírat ty obrátky a v rámci toho Green Dealu je to neustálé zvyšování těch daní z nemovitostí a všeho možného, protože se nejedná jenom o zvyšování rozpočtu pro tuto vládu, ale jedná se o zásadní věc, kterou vymyslel Karl Schwab, a to je zničení soukromého vlastnictví obyvatel Evropské unie, ad 1, ad 2, zničení a zrušení samostatných suverénních národních států a za třetí totální ekonomická závislost na Evropské komisi. To jsou tři takové hlavní body, na co se navazují všechny ty ostatní z toho Green Dealu. A jenom, já jsem se dočetl myslím, že to bylo na amerických nebo australských, teď nevím kde, informacích, že zásluhou Green Dealu Německo ztratilo svoje třetí místo nejsilnější ekonomiky. Tohle to je správná informace, dokonce ji potvrdili včera i německý mainstream. Neptej se mě, kde jsem to četl, ale četl jsem to, jestli to byl Welt Spiegel nebo Focus, stejně to jako nehraje roli. Ale Německo jako takový ztratilo vůbec už konkurenceschopnost. Německo prostě je naprosto v háji. Tam se doslova psalo, Zdeňku, že Německo nastoupilo tragickou sestupnou spirálu, jestli jsem to dobře přeložil. Ano, je to přesně tak a v podstatě dneska už musí být každému jasné, že
tady ta transformace probíhá v tom smyslu, že nějaká produkce a výroba vůbec nebude, ta Evropa má být závislá v podstatě hospodářsky jenom na službách. Jo, a proto je potřeba ty lidi v podstatě zbavit majetku, no, tak, jak to jde, z toho soukromého vlastnictví. Já budu rád, Vladimíre, když mě přerušíš třeba, když budu tady představovat to, co v podstatě mám připravené, protože jsou věci, které ty určitě budeš jako dobře budeš moci doplnit. Dobře. Jo? Pojďme se nejdříve podívat na takový nejzásadnější a nejzákladnější shrnutí, a tím je v podstatě, komu to celé slouží. Protože německou hospodářskou a energetickou politiku, což znova upozorňuji, je naprosto zásadní i pro Českou republiku, tak určují tři ústřední postavy. Je to ministryně zahraničí Baerbockové, Strana zelených, státní tajemnice pro klima Jennifer Morganová, který se za chvilku dostanem, Habeckův, Habeck to je ministr hospodářství, státní tajemník pro energetiku a tepelnou přeměnu Patrick Greichen, ten hraje úplně ústřední roli v tom skandále, a Habeckova hlavní ekonomka Helga Barčová. Všichni tři jsou součástí mezinárodní sítě miliardářů nebo samotných zástupců globálního finančního průmyslu. Nejdřív tedy k té Jennifer Morganové. Je to Američanka, která nejprve musela požádat o německý pas, aby se vůbec mohla stát státním tajemníkem. A byla výkonnou ředitelkou Greenpeace International. Hlavním dárcem Greenpeace je Julitova nadace. Julitova nadace zase financuje klimatického lobbystu Hala Harveyho a z peněz Julitovy nadace založil Hal Harvey organizaci Agora Energiewende. To je politická klimatická nezisková organizace. No a jednatelem Agora Energiewende byl, jak víme, Patrick Greichen, kolem kterého se teď točí ty strašní skandály, nyní státní tajemník na spolkovém ministerstvu hospodářství. Takže to, aby jsme pochopili ty souvislosti. Nadace Julit Foundation uzavřela v roce 2018 strategické partnerství s finančním gigantem, světe div se, BlackRock. BlackRock, ano. Společně založili neziskovku Climate Financial Partnership, do češtiny přeloženo finanční partnerství pro klima. BlackRock, tento největší světový správce aktiv, zapojený do 17 tisíců společností, 10 bilionů dolarů kapitálu, 10% světového hrubého domácího produktu. BlackRock označuje klimatickou politiku za historickou investiční příležitost. Proč? Protože jde samozřejmě o biliony z podnikání s obnovitelnými zdroji energie, to, co teďkon zažíváme, ale taky LNG kapalným plynem, elektromobilitou a tepelnými čerpadly a dalšími. No a strategická rozhodnutí společnosti BlackRock jsou připravována v BlackRock Investment Institute. Za oblast peněz a klimatu tam byla dlouhá léta zodpovědná ekonomka, právě zmíněná Helga Barčová, nyní vedoucí politického oddělení německého ministerstva hospodářství pod ministrem Habeckem. Je to všechno propojené. Ano. A ekonomka společnosti BlackRock nyní určuje zásady německé hospodářské politiky, tedy zásady společnosti BlackRock. Morgan, Greichen a Barč, nebo Morganová, Greichen a Barč, ti patří do stejné globální sítě a řídí stejnou politickou agendu, agendu globálního finančního průmyslu, ze který má profitovat právě ten
BlackRock. A jsme tady z Jenku u toho, co tady říkáme už, já osobně to říkám 9. rok, že to, co se tady děje za těch posledních 20 let, tak bylo přesně naplánováno v tezích nového světového řádu, protože BlackRock je v podstatě jeden z hlavních činitelů toho NVO, napojených na ty bankéře a na ty vůči šedé eminence světa. A vede to k jedný jediný koncový záležitosti. Maximální ovládnutí celého světa po hospodářské stránce a udělání z maximálního počtu států otroky a kolonie bez možnosti rozhodování. Devět let to tady říkám. To, co jsi tady říkal, tak v podstatě nějaký ty klimatický žvásty, to jsou jenom bomáčky, které tady jsou říkány hlupákům, který tomu věří, a má to jediný význam. Vydělávání peněz, protože všechno je napojené na finanční toky, který končí v BlackRock. Ano, je to přesně tak. Tady jde samozřejmě, já tady mám ještě takovej docela dost detailní rozbor, ale ten si myslím, tady nemusíme říkat. Řekni, ať to je naprosto jasný. No dobře, tak si to rozebereme teda úplně do detailu. Ano, do detailu. Dobře. Tak německé ministerstvo hospodářství, které vede ministr ze strany zelených Habeck, financuje společnost, kterou založil Christian Maas. To je vedle Greichena další ústřední postava celého toho korupčního skandálu. A to částkou přes 700 tisíc eur. Christian Maas je vedoucím oddělení na tom ministerstvu hospodářství. To oddělení se jmenuje Wärmewende. Je to politika v oblasti tepelných čerpadel. A na Habeckově ministerstvu, tedy na tom Habeckově ministerstvu hospodářství. No a Maas jako vedoucí druhého oddělení na ministerstvu hospodářství je zodpovědný za oblast s názvem energie, teplo a účinnost. Německé je to Energie, Wärme und Effizienz. No a jeho přímý nadřízený je ta druhá postava, ten Patrick Greichen. Maas je považován za rozhodující osobnost a Greichenova důvěrníka. A Robert Habeck navrhl Christiana Maase na místo vedoucího tohoto oddělení v lednu v roce 2022. A teďkon si popíšeme, nebo já mám tady popsáno, protože je to trošku komplikovanější, jak celá ta korupce na tom ministerstvu hospodářství probíhá. Christian Maas byl spoluzakladatelem, společníkem a jednatelem společnosti HIC Hamburg Institut Consulting GmbH, která vypracovává analýzy energetické politiky, obchodní modely a strategie pro podniky, a navenek vystupuje pouze jako Hamburg Institut. No a další oblasti podnikání tohoto hamburského institutu je podle jeho vlastních internetových stránek fundraising. Společnost Hamburg Institut Consulting GmbH, což je společnost s ručením omezeným, má dceřinou společnost Hamburg Institut Research GmbH, kterou má ve 100% vlastnictví. Tato dceřiná společnost dostává masivní finanční prostředky přímo od spolkového ministerstva hospodářství. A teď pozor. V období mezi lety 2020 až 2024 bude celkem vyplacen finanční rámec ve výši 676 753 eur. To je těch původně zmiňovaných necelých 700 tisíc eur. No a v roce 2023, tedy letos, má být vyplaceno ještě zhruba 31 tisíc eur, což je uvedený na portálu N-Argus, přímo spadajícím pod ministerstvo hospodářství. No a za tyto dotace je od konce roku 2021 zodpovědný státní tajemník
Patrik Grajchen. A protože se jedná o projekty integrovaného obratu tepla, tam jde přesně o ty čerpadla tepelný, a zeleného dálkového vytápění, spadá to i do kompetence samotného vedoucího odboru tepla Christiana Maase. A velkou roli v korupčním skandálu hrají také politické neziskové organizace. Z nejvýznamnějších je Agora Energiewende, která je nejvlivnější a rozhodujícím způsobem formuje politiku energetické transformace. Tato Agora Energiewende je financována několika miliony euro ročně a má ty nejlepší kontakty v politice. Nejznámějším příkladem je státní tajemník Roberta Habecka na tom ministerstvu hospodářství Grajchen. Grajchen byl před nástupem na Habeckovo ministerstvo výkonným ředitelem a jednatelem společnosti Agora Energiewende. No a členy iniciativy jsou různí bývalí státní tajemníci, ať už je to FDP, to jsou ty svobodní demokraté, CDU a SPD německé, to jsou sociální demokrati. No a aby jsme to pochopili úplně nejvíc v souvislostech, tak Beatrix von Storch, jak jsem právě říkal, tak ta odpálila právě teďkon před pár dny v Bundestagu tu politickou bombu. Média mainstreamová i veřejnoprávní ty to teďkon opravdu hodně omílají, protože ten Grajchen, on má vlastně nasazený rodinný příslušníky na dalších postech, který spadají přímo pod to ministerstvo. Je to oni to nazývají Grajchen klan, jako klan Grajchenu, protože to je opravdu rozrostlý a v podstatě tato ta jedna rodina v uvozovkách určuje politiku, tu řekněme zelenou nebo pseudozelenou politiku celého Německa, ale potažmo celé Evropy, což je něco úplně šíleného, jo. No a Beatrix von Storch, teda místopředsedkyně parlamentní frakce AfD, hovořila v Bundestagu o kontroverzní personální politice na spolkovém ministerstvu hospodářství a ochrany klimatu Roberta Habecka. A ona to tam vysvětlila moc hezky. Protože ona jasně řekla a je naprosto výborný, že konečně v jednom z evropských národních parlamentů zazněly názvy nebo jména těch struktur, který vlastně stojí za těmi všemi pokusy nás tady vysloveně zlikvidovat. Ona řekla, že finanční investoři a miliardáři, který řídí tuto rodinu Grajchenovu na Habeckově ministerstvu a vydělávají ještě více miliard, tak že tam jde hlavně teda o ten biznis s tepelnými čerpadly. Protože tepelná čerpadla, to je jedna s povinností, kterou budou muset všichni majitelé vlastně nemovitostí splnit. Jo? Všichni si budou muset nainstalovat tyhle ty, v podstatě to není nic jiného než klimatizace, jo? No, které jsou škodlivé samozřejmě. Jo? A ono to funguje trošku jinak, ale podstata zůstává stejná. My se dostaneme, nakolik to ty Němce vyjde. A ty čerpadla právě v tom hrajou zásadní roli. A nakonec samozřejmě o celý německý nemovitý majetek soukromých majitelů domů. A právě na to se teďkon podíváme. Protože to se týká i českých lidí, i majitelů nemovitostí. Samozřejmě, protože Německo je vůdčí silou Evropské unie, ano. Se tomu neříká nadarmo čtvrtá německá říše Evropské unii. A v čele Evropské komise je Němka Ursula von der Leyen, která je asi na takové úrovni, jako u nás Pekarová nebo Richterová, a dělá jenom to, co jí německá strana nařídí. Takže ona je prodlouženou rukou
podobných šíbrů, a proto ta evropská politika jde tímto směrem. Ale znova říkám, my jsme z 90% závislí na ekonomice Německa. Ano. Podívejte se jenom, kolik německých firm tady působí, kolik německých firm tady má buď 100% anebo i většinovou spoluúčast na firmách. Pokud se začne tato politika dělat v Německu, zákonitě přijde s menším zpožděním maximálně jednoho roku k nám. Uh-huh. Já jsem říkal do půl roku. Možná, že já říkal maximálně. Jasně. Jo. A teď jsme dostali, Zinku se dostáváme, ale do velkého problému. Nejenom my, dostává se do toho celá Evropa. Protože víme, že v Evropské komisi, jako v každém orgánu podobně řízeném, má ten šéf, má hlavní slovo. Uh-huh. Známe to všichni, že když někde šéf nějaké společnosti řekne, že to bude černý, tak je to černý, kdyby to bylo růžový. Ano. Tak to platí v Evropské komisi. Ano. Teď jsme si řekli, že Ursula von der Leyen poslouchá na slovo. Uh-huh. Podobně jako ta naše vláda poslouchá na slovo. Takže oni to v Německu klan podvodníků, který si zavádějí, aby to bylo naprosto srozumitelné, oni zavádějí normy pro sebe, aby na tom oni vydělali. Uh-huh. Jim vůbec nejde o klima. Jim ne. vůbec nejde o nic jiného, než o vlastní veliké zisky a o ovládnutí velkého počtu lidí v Evropské unii. Všech lidí, nejenom velkého počtu. Protože... A teď si vezměme. My jsme tady už se Zdinkem jednou řekli, že Schwab má ve svých tezích, ostatně on už to psal v začátkem 20. letech minulého století Kalergi, že je nemravné, aby mělo hodně lidí v soukromé vlastnictví. Ano. Takže Karl Schwab a celý tenhle ten jeho nesmysl počítá s tím, že se bude omezovat soukromé vlastnictví. Uh-huh. A my jsme to viděli u naší vlády. Zdenku, když teď tady je ten opatření, ten balíček, to říkám proto, abych ukázal tu návaznost. Uh-huh. Teďka česká vláda, tato protilidová vláda, má připravený ten šetřící balíček. Uh-huh. A tam prohlásil někdo, myslím, že ze Stanjura, a jeho nějaká náměstkyně anebo nějaká ženská z Nervu, já teďka nevím, kdo to řekl, četl jsem to na mainstreamu, že se to dotkne všech lidí a dosti významně. A jestliže mají lidé byt, chatu a auto, no tak budou mít peníze i na to, co se na ně chystá. A když ne, tak ať to prodají. Mm-hmm. Ale jestliže se tady zavede v první řadě zvýšení domovní daně už je jasný, teď se bude jednat o kolik. Jestliže se tady zavedou tepelné štítky, povinnosti instalovat tepelné čerpadla, tak to u majitelů většiny nemovitostí bude přesahovat jejich finanční možnosti. Ano. To je účel. Lidé, kteří mají našetřené nějaké peníze, a to se nelíbilo panu Stanjurovi, který říkal, že Češi po covidu začali šetřit z průměrných 12,7% asi na 21,5% nebo tak nějak, z 12 a něco na 20 a něco, takže budou muset čerpat z těch úspor. Jakmile už nebudou mít z čeho čerpat, tak budou muset ty nemovitosti prodávat. A jsme u toho, jakým způsobem. Už teď jsou tady nabízené inzeráty. Odkoupíme vaši nemovitost a necháme vás dožít. Starším lidem to chodí. Takhle to bude chodit. Takže oni tam ty starší lidé dožijí, ale nebudou tu nemovitost moc odkázat vlastním dětem. Ta kontinuita tam se bude přerušena. A nakonec tady nebude mít nikdo nic. A to je konečný cíl celého velkého resetu Karla Švába. To je právě ten... A toto, co říkáš, to jsou jenom mafiánské způsoby, jak ovládnout Evropu a vůbec co největší počet světa. Tady jde zejména o to, aby lidé neměli ty nemovitosti, a jde o naplnění toho plánu
Oni tomu říkají nájemního bydlení. Všichni budou bydlet v nájme. Oni říkají sdíleného. Nebo sdíleného, ano. Ale v podstatě jde o ten nájem. A přesně tak, jak ty říkáš. Já to nebudu číst celý, ale jenom to důležitý, jo, aby bylo přesně jasný, ano, že to je skutečně pravda. Protože když se tady sleduje ten tok peněz, tak Agora Energiewende, o který jsme se teď bavili, to je ta neziskovka, je financována Evropskou klimatickou nadací v Hágu. Pozor, tento projekt financuje nadace Children's Investment Fund v Londýně. A ten je zase financován hedžovým fondem britského miliardáře Christophera Hona. A to je nejzásadnější, protože Hon s příjmem téměř 2 miliony eur denně. Je také hlavním dárcem klimatických extremistů z Extinction Rebellion. My jsme se o nich ve zprávách mnohokrát zmínili. A teď poslouchejte, protože to je úplně to nejzásadnější. Jak Honův hedžový fond ale svoje peníze vydělává? Je tady přímo citace z popisu toho fondu. Fond se zaměřuje na poskytování hypoték a luxusní nemovitosti se zaměřením na velká města v Severní Americe a světe div se v Evropě. Hypotéky a nemovitosti, to je jádro věci. K čemu tedy vede Habeckův a Greichenův topný zákon? Ta povinnost zavést ty topná čerpadla, tak si to pojďme zrekapitulovat. Majitelé domu si musí vzít hypotéku, protože spousta lidí na to prostě nemá, aby mohli zaplatit drahá tepelná čerpadla. Pokud to nedokážou, musí svůj majetek prodat. A nebo babiččin domek, jak se říká, půjde pěkně do dražby. A kdo ho koupí? Hedžový fondy jako Honz. Ty Honzovi ty. Takže Hon samozřejmě není jedinej, kdo stojí za touhletou Agorou za tímhle tím celým podvodem. Je to i nadace Mercator, Metro, prostředky kanadského miliardáře Johna McBaina, ty proudí přes Evropský fond pro změnu klimatu. Jak říká Hon, člen klubu miliardářů The Giving Pledge, zakladatele společnosti Microsoft Billa Gates. No a jakmile tento zelený pseudo klimatický lak seškrábneme, tak za ním najdeme následující. Jedná se o samý miliardáře a multimiliardáře. A nemovitosti jsou jednou stranou mince, druhou je samozřejmě podnikání nejen s tepelnými čerpadly, ale když se podíváme na ta tepelná čerpadla, tak máme tady americkou skupinu Carrier Global, ta nyní kupuje největšího německého výrobce tepelných čerpadel Viessmann. Minulej týden toho byly plný média. Tuhletu firmu nebo tohoto německého výrobce samozřejmě kupuje za 12 miliard dolarů. Habeck tomu strašně tleskal, ten se úplně mohl radostí zbláznit. No a kdo vlastní společnost, tu společnost Carrier Global, která kupuje Viessmanna? 86% patří institucionálním investorům, to jest finančnímu sektoru USA. Jmenovitě, a teď dobře poslouchejte, BlackRock, Vanguard a The Capital Group. To na tři největší žraloci. Tak. Takže v podstatě tady se nejedná o nic jiného, než o naprosto sprostý okradení lidí v Evropské unii. A to, jak vidíme, tak to není jenom přes Habeckovo německé ministerstvo hospodářství, ale probíhá to i přes přímo Brusel, přes Evropskou unii, je do toho namočená Evropská komise. Je to v zájmu těch jenom v zájmu USA, to není v zájmu Evropy, Evropské unie nebo lidí. Ne. Ti,
jsou tady ožebračováni a budou ožebračeni, aby mohli tyhle ty americký žraloci, tyhle ty korporáty prostě nejenom získat ty majetky, ale získat faktickou vládu nad Evropou. Nad to je něco strašného. Člověkem, ano. Ano. Protože ti lidi v podstatě zbaví jakýkoliv svobody. Mm-hmm. A teďka si vezměme, jenom, jak se tady psalo o těch o penězích, o měně, jak se nadávala. No, proč dělat měnu? Stačí, když se uměle vytvoří vysoká inflace, mm-hmm, a lidi přijdou o úspory a o peníze, jako kdyby byla měna. Mm-hmm. Trvá to poněkud díl, ale nikdo nebude tak protestovat, jako kdyby byla změna ráz na ráz. A teď jsme u zásadní věci. Všechno to, co se tady děje za poslední léta, směřuje k tomuto jedinému cíli. Mm-hmm. Ožebračit Evropu. Zničit totálně Evropu. Proč zrovna Evropu? No, protože africké země, ty nemají takový potenciál, aby se mohly postavit ekonomicky, uh-huh, a řekl bych duševně Spojeným státům. Evropa tady tu šanci měla. A nejenom, že tu šanci měla, ona začala té s Spojeným státům konkurovat. Ano. Spojené státy jsou před finančním krachem v podstatě. Uh-huh. Včera jsme se o tom bavili s diplomatem, panem Grigorianem, který má napojení na západ z těch svých různých pramenů. Tak on říkal, že už se tam počítá s pádem dolarů. Ale řekl jednu důležitou věc, vážení posluchači. Oni ten dolar nechají padnout. Ten fyzický dolar nechají padnout a zruší dolar. Fyzický, papírový, mincovní. Udělají to digitální. A rázem nebudou potřebovat mít jakékoliv krytí, jakéhokoliv množství peněz. Tím pádem oni mohou znova rozvíjet válečné akce, mohou znova se snažit o ovládnutí co největšího světa. Toto všechno, co si tady povídáme, tak se z Německa, od, mm-hmm, z ministerstva pana Habecka, které je prolezlý těmi zločinci z BlackRock a těch, mm-hmm, dalších firm. A podívej se, jak to zněnku, jak to mají všichni myšlení. Oni vůbec nejdou tím způsobem, máme tady nějaký klimatický problém, máme tady nějaký problém a budeme dělat všechno, abychom ho vyřešili. Ne, oni si vymyslí, jak přijít k penězům a na ten nápad, na ten systém, jak přijít k penězům, si vymyslí nějakou globální krizi. Ano. Podívej se, kolik vydělali farmaceutické firmy na vymyšleném covidu. Uh-huh. Uměle vytvořeném. Toto je ještě horší. Uh-huh. A jak se tomu bránit? A teďka mi řekni, Zdenku. Já jsem tady měl pana Reichla. Ano. A hned na to jsem tady měl pana Okamuru. Já jsem poslouchal. Tak jsem měl vyčítali nějací posluchači, proč já, a to musím říct teď, nezlob se, uh-huh, na tom, na mě, ne, nevadí. Proč já se nehádám s panem Reichlem, když mám jiný názor, proč se nehádám s panem Okamurou. Já tady nejsem kvůli tomu, abych se hádal. Uh-huh. Já dávám otázky. Ano. A oni mají nějaký názor, oni mají nějaké otázky. Mé vlastní názory v těchto pořadech neříkám, protože jsem moderátor a nikoliv diskutující. Uvědomte si to. Své názory a postoje říkám v jediném pořadu, a to je v pondělním pořadu nad dopisy posluchačů. Tam totiž můžu říkat vlastní názory. A já jsem toho názoru, a nesouhlasím v tomto bodě s panem Reichlem, že teď nemůžeme se snažit vystoupit z Evropské unie. Souhlasím s ním, že nejdříve musíme se zbavit této vlády. Ale teďka jsme v zinku před otázkou. Mm-hmm. Zbavit se této vlády nebude jednoduché. Ona má 108, jsou splachovací, jim je milionové demonstrace, jim jsou zádely. Co je
co je nebezpečnější? Nejdříve dělat všechno pro to, abychom se zbavili téhle vlády a mohli jednat s Evropskou unií, a nebo už teď připravovat odchod z Evropské unie, než nás Evropská unie po dobu trvání této vlády a za její pomoci totálně zničí. Tak já si myslím, že pracovat je potřeba okamžitě a co nejrychleji na obojím. Tak. A já ti něco řeknu, Vladimíre, a vám, vážení a milí posluchači, taky. A včera ve středu jsem vám to tuším říkal i ve zprávách. Švédsko, tam se změnila vláda. Ano. Švédové mají už toho evropskýho, tý evropský svěrací kazajky, jak no, oni to nazývají svěrací kazajka, oni už toho mají dost. A nyní hledají způsoby, jak z Evropské unie vystoupit. Oni hledají způsoby, jak vystoupit z Evropské unie. Protože pro ně, jako pro Švédsko, a ukázala to jak měnová politika eura, tak hlavně ta migrační politika. Teďkon samozřejmě se jim nelíbí ani moc ta politika jako toho vměšování se do toho, do té zástupné války USA versus Rusko na Ukrajině. Takže oni už toho mají dost a je to zajímavé, že právě tahleta severská země, která je bohužel demograficky stejně ztracená, protože oni jich tam, těch přistěhovalců, už mají tolik, že do nějakých 25 let tam budou v menšině Švédi, bohužel, ale alespoň pozdě, ale přece probudili se a v podstatě oni chtějí tu Evropskou unii opustit. Chtějí. A já si myslím, že nejsou v té Evropské unii jediní. Oni jsou nespokojení i Finové. Mm-hmm. Bohužel mají tam stejně mladou a blbou premiérku, jako měli Švédové. Mm-hmm. A tam i ve Finsku jsou podobné názory těch řekl bych, vlasteneckých stran. Takže pokud by se změnila situace ve Finsku, tak Finové by se ke Švédům určitě připojili, protože 100%. Oni jsou spolu v podstatě spojení. Jo? Mm-hmm. To ty spolupracují se. A další věc, Dinku. Minulá vláda té mladé švédské premiérky, která se kolik dělala jako sexy premiérku, taky používala drogy, taky na ty. Tak tehdy ten parlament jí šel na ruku, taky to byl sociálně demokratický parlament, a oni požádali o vstup do NATO. Kromě Turecka, nevím teďka, jestli už na to kývli Maďaři, tak Turecko řekl, to nepodepíše, ale víte, co je zajímavé? Promiň, Vladimíre, Maďaři, Orbán to musel odsouhlasit, protože Evropská komise mu šlápla na krk a jasně řekla, že pokud on to neodsouhlasí, tak mu, já nevím, kolik to bylo, jestli desítky nebo stovky milionů eur, že Maďarsku nedají. Z toho, myslím, že to bylo právě z toho fondu na obnovu po covidu. Jo, takže on s tím nakonec souhlasil. Já vím, ale on se někdy v první reakci na to říkal, že když jim Evropská unie přestane dávat ty dotace, na který má právo podle smlouvy, takže Maďarsko přestane platit povinné platby do Evropské unie, což by byl de facto odchod. A Orbán zatím nechce odejít. Ne. Ale on v podstatě už s tou Evropskou unií moc nespolupracuje. Ale vraťme se k tomu Švédsku. Já jsem zvědavý, zatím jsem se nikde nedočetl, ne možná, že ty jsi se to dočetl v Německu, jestli ten nový parlament po těch volbách ve Švédsku, ten starý to nestačil, ten vstup do NATO ratifikovat. Mm-hmm. Jestli pak to bude tenhle ten nový parlament chtít ratifikovat, to je otázka. Já si myslím, že ne, protože většina občanů v podstatě je proti. Oni nechtějí. Oni vůbec ty severské země, které v tom NATO nejsou, tak oni
jsou v podstatě spokojení s tím, že jsou neutrální v téhle otázce, v těch strukturách vojenských. A rozhodně většina teďko nechce, aspoň podle těch průzkumů, který jsem měl k dispozici teda vidět já ze zahraničních médií. A jsem zvědavý, jak dopadnou příští volby v Finsku. Já taky. Protože tam je velká neobliba s tou premiérkou totéž. Je to vždycky tam, kde vládne ženská, tak se dostane ten stát do problémů, do kterých by se nedostal možná, kdyby tam nebyly tyhle ty ženské. A čím mladší politik, tím méně zkušený, tím víc emocionální a tím víc ovlivnitelný. Tak to vidíme i na tom Německu, že jo, ta Berboková, to je jako Pekarová, Adamová, akorát to mluví německy, že jo, jinak přesně je to tak. Mentálně na té samé úrovni. A teď se vrátíme k tomu materiálu, co jsme se bavili. Už jsme si tady řekli, že tady se to dělá opačně, že se neřeší problém a na to se nenavazují příčiny a podmínky, jak se to zbavit, ale nejdřív se udělá systém, jak vydělávat peníze a na to se nabalí tedy nějaký problém, v tomto případě klimatické změny. Ano. Jo, já jsem Zdeňku viděl, nějaký náš posluchač mi to poslal, protože já na to nemám čas chodit na ty internety tak často, důkladně leteckou mapu Evropy v letošním roce. A letecký průmysl dělá největší emise a nejhorší svinstvo. Letectví a námořní doprava velkých lodí. Ani proti letadlům, ani proti námořním lodím Green Deal nevystupuje. Tam, když jsem viděl tu mapu toho provozu, no to bylo strašný. To je zajímavý. Já bych to možná někde našel, to bylo strašný, co se to tam to bylo úplně jako nepřetržitý proudy, to šlo tak vedle sebe na tom radaru, že to bylo hrozný. Na těch velkých letištích každých 30 vteřin přistává a startuje letadlo. A bylo tam v tom textu napsané, že tolik emisí, co vypouštějí letadla, tak nevypouštějí za stejnou časové údobí všechny auta v Evropě. No, je to tak. Jo, to je jedna věc. A druhá věc. Evropa je jediný kontinent, Evropská unie, teda musím říct, je jediný soustátí, které takhle šílí, protože nikde jinde na světě se takhle nešílí ani v těch Spojených státech, ne. Ani v Austrálii, která je ovládána novým světovým řádem, nebo v Kanadě. V Asii už ani vůbec nemluvím. No jenom tady Evropa. A teď mi řekni, proč. Proč Evropa chce zachraňovat svět, když se podílí na celosvětových emisích 7%? Tak tady nejde o to, že Evropa chce někoho zachraňovat, to tvrdí pouze její představitelé, kteří se za její představitelé považují, to znamená Evropská komise Ursula von der Leyen, když nastoupila po Schulzovi do úřadu jako ta prezidentka Evropské komise, tak ona hned na tom svém prvním projevu řekla, já si to moc dobře pamatuju, že její prioritou a prioritou Evropské komise pod jejím vedením bude, aby se Evropa stala, nebo Evropská unie stala světovým líderem v otázkách klimatu, respektive v dosažení těch cílů klimatické neutrality. Ono už jenom ta klimatická neutralita je v podstatě lež, protože nic takového neexistuje, ani to být dosažený nemůže. Jo, to bychom museli zaniknout. Ale dobře, tady jde o to, že tyhle ty lidi jsou opravdu skorumpovaný, zaplacený a jejich cílem není Evropa, nejsou evropský jako země, národní státy vůbec ne. Jejich cílem je přesunout veškerý kapitál a všechno, co se dá, do rukou zmiňovaných korporací, ano, do USA tedy, ať jsme přesní. A
zbavit nás samozřejmě konkurence, konkurenceschopnosti, to už se jim povedlo, protože Německo od minulého týdne oficiálně není konkurenceschopné, není, ztratilo konkurenceschopnost, takže... A to je nejsilnější ekonomika Evropské unie. Ano, takže to půjde teďkon strmě dolů. Ono se to vždycky odráží tak toho půl roku, rok. My jsme to viděli na covidu. Já si myslím, že tady to teďkom bude ale trochu rychleji. Ono taky uvidíme, jak dlouho bude trvat, než zavedou digitální měnu a padne euro a podobně. Takže takže nějaká záchrana klimatu nebo záchrana světa, to jsou jenom hloupí keci. Jo, to jsou jenom na oblbnutí obyvatelstva Evropy. Přesně tak. Tady jde vždycky platí zlatý přísloví, který vždycky platilo, platí a platit bude. Za vším hledej moc a peníze. Jo, takže to je... A proto se vyrábějí projekty, jako je Greta. Ano. Proto se vyrábějí projekty, jako je Green Deal. Jenom kvůli tomu. Ale mimochodem, Zinku, jestli pak někdy se tady ti zelení, kteří tady vyhrožují tím CO2, jestli pak někdy přiznali a řekli, kdo je největším producentem CO2 na zeměkouli? Tak to oni nepřiznávají. Moře, oceány. Tohle to říkají odborníci, kteří tomu klimatu samozřejmě rozumí, ale tyhle cti, to jsou... Já bych je nazval slušně, jo, ale to jsou hlupáci. Imbecil není nadávka, to je terminus technicus. Ano, takže můžeme je takhle nazývat. Když jsi u těch oceánů, ale tak v Německu teďkon jsou velký protesty proti výstavbě těch plovoucích LNG terminálů a je to, já jsem teďkon zapomněl, je to Rujána ostrov, to jsou rekreační středisko NDR. A je to, já si teď nespomenu, kousek od Rostoku. Tam nechal Adolf Hitler postavit na tom pobřeží takový, já jsem tam byl, takový obrovský, to má několik kilometrů, dům, který je vlastně, vypadá to jak činžák, ale on je spojený, to bylo takový obrovský rekreační centrum tenkrát pro ty pohlaváry. Teď je to teda většinově opuštěný, nějaký mladý se tam z toho jednoho bloku udělali, to tam hezky jako si zrekonstruovali, jinak to tam chátrá. Nicméně platí, že tam celá ta oblast, jsou tam nádherný pískovcový skály, které jdou takhle do moře, je to tam naprosto úžasný. No, a co oni udělají? Oni, když tam budou stavit tyhle ty plovoucí LNG terminály, tak oni musí naprosto zlikvidovat všechno, co je pod tou vodou. To znamená korály, jak všechny živočichy, všechny rostliny, protože jim by se to dostávalo do těch strojů, který jsou vlastně pod tou hladinou, což je pro ty LNG terminály, jakože to představuje nějaký riziko, takže to tam musí zlikvidovat. No a takový... To jim nevadí zeleným. To těm pseudozeleným aktivistům to nevadí, ale ozývají se takový ty opravdu klimaticky aktivistický skupiny a ty teda proti tomu tam úplně šíleně jako brojí. Jo. Plus teda samozřejmě i starostové těch měst, obcí a tak, protože jim to úplně zničí vlastně příjem. Tam není práce. A jediný příjem jim tam tvoří právě turistika. Jo, a když jim tohle zničí, tak to bude úplně katastrofa. Vrátíme se teďka k tomu, jaký to má ten projev ty poslankyně AFD, jaký to má ohlas v Německu? No, ohlas to mělo takový, že se to dostalo samozřejmě do všech médií, jak jsem říkal, jak mainstreamových, tak i veřejnoprávních. A já ještě prozradím, že myslím, že převčírem byla tisková konference a byl nějaký vyšetřovací parlamentní výbor, dva byly, který vlastně Habecka a toho Greichena tak je tam jakože vyšetřovali. No samozřejmě, jako když někdo vyšetřuje sám sebe, tak ano, jak to může dopadnout. Dopadlo to tak, jak si představovali ti, jako jak jsme si asi všichni představovali.
že Habeck v podstatě prohlásil, že Greichena nechá v té jeho funkci toho, myslím, že tu on je náměstek, jo, toho druhého oddělení tam, že ho tam nechá. Němci říkají státního tajemníka. Ano, státního tajemníka, že tam jenom provedou nějaký personální změny přímo pod tím ten Greichen, že asi vyháže nebo vymění těch pár jeho rodinných příslušníků a známých a jen co tam všechno má. A že v podstatě pojede to dál. A že v podstatě pojede to dál, jako že se nic neděje. Jenomže oni tady naráží na, a to je to, co se teďkom právě, jak Beatrix von Storch, tak celý AfD podařilo, že dostali zelený vlastně pod politický tlak i dalších politických stran a hlavně taky CDU, CSU Unie, což je teda už síla, a ještě tam někdo proti ním vystoupil. Já teď nevím, jestli FDP, a oni jsou s nima v koalici, nevím, nejsem si jistý. Nevím, Die Linke ne, myslím, že ne. Ale to je jedno, prostě je tam, tam hlavní roli teď hraje to CDU, CSU, protože to je největší politická, nejsilnější v Německu, jo. A i ti po nich jdou a samozřejmě, že oni chtějí, aby ten Habeck odstoupil, což je jasný. Habeck rozhodně neodstoupí, ani ten Greichen. Je vidět, že oni si opravdu tak, jako my to vidíme tady u nás, co se týče Fialy a jeho vlády, prostě jsme neodvolatelní, tak si budem dělat, co chcem, tak tyhle si na to hrajou taky. Co se vyčítá německému kancléři Scholzovi, tak ten je zalezlej v díře někde. Ale to doslova a do písmene. Ten se k tomu vůbec nevyjadřuje. Vůbec. Ten to nechává úplně bez povšimnutí. A jako ani do toho nechce nějak vstupovat. Doteďka nebyl nějaký žádný významnější mediální výstup. A on je kancléř. Jo? Takže to je prostě vidět, jak to Německo je totálně prostě, jak je úplně rozložený. Ano, jo? Ano. Je rozložený politicky, je rozložený sociálně, je rozložený ekonomicky a je opravdu jenom jako otázkou krátký doby, než se to opravdu rozpadne a my, speciálně Česká republika, se svezeme hned za nima. Protože nikdo na to Německo není tak navázané jako my. Nikdo. No, ono se to valí v podstatě na tu Evropu z více stran. Mm-hmm. Zaprvé se tady valí ty ekonomické a ta korupce ta tady vládne ve všech státech, ve všech státech a ve všech parlamentech, protože Evropská komise, teda Evropská unie v podstatě na korupci je postavená. Ano. Dotace jsou jenom forma korumpování jednotlivých států a lidí. A vidíme, že to funguje například u Orbána. Že toto. A pokud se tohleto nestane minulostí, pokud se to nezmění, tak tady není šance. A teď jsme znova u ty otázky. Co proti tomu dělat? My máme v první řadě, musíme tuto vládu dostat pryč. Ale jak? Já nevěřím, Zdenku, máme ještě 5 minut, že budeme se o tom bát. Nevěřím tomu, že by pomohly nějaké demonstrace. Já tomu nevěřím, protože vidím tu nabubřelost, tu víš, co je nejhorší, když dostane moc blbec. On si myslí, ten blbec, protože je blbej, tak neví, že nic neví. To, že vím, že nic nevím, řekli velmi chytří lidi. A oni si o sobě myslí, že jsou geniální. Já když vidím mediální výstupy paní Pekarový, paní Richterový, Černochový, Němcový, Langšádlový a další, tak si říkám, bože, do čeho si to duši dal? Oni o sobě ani v nejmenším nepochybují, a přitom to jsou ty jejich hlouposti s tím mlátí vozem. Takže těmto lidem nějaká morálka, tím, že jim proti ním bude protestovat 1 000 000, 2 000 000 lidí,
To s nima nehne. Co by s nima hlo? No, můj názor je ten, že tady, když nejsou účinný ty demonstrace, tak potom je účinný jedině puč. Jo? Ať to zní, jak to zní, tak opravdu jedině puč. Ale to by se do toho musela vložit armáda, policejní sbory, obranné složky. A to se asi taky nestane. A je tady ale přeci jenom jedna naděje. A tak to mi pověs. Ti páničkové, kteří tuhle vládu řídí a kteří ji dosadili, tak oni musí myslet na názor lidí. Mm-hmm. A může se klidně stát, a tobě v případě, proto já podporuji demonstrace. Mm. Já nejsem proti demonstraci. Já taky ne, v žádném případě. Já je podporuju, ale proto by pomohlo, a teď dávám pravdu za pravdu panu Reichlovi, ale i Tomu Okamurovi, že kdyby bylo tady velmi často milionové demonstrace, nejlépe generální stávka za pomoci odborů, tak ti páničkové by dostali strach a řekli by si, tak tyhle ty služebníky, které jsme dosadili, tak ty nám asi moc dobrého nepřinesou, takže je můžeme vyměnit. Oni by je vyměnili za stejný blbce. Hmm. Ale ti blbci by už mohli být míň blbí a mohli by trochu víc myslet na ten stát. Hmm. To je jediná šance, že ty demonstrace by oslovili nikoli v tuhle vládu, ale ty, kteří je řídějí. Ano. Kteří jsou za nimi. Hmm. Táhají za provázky. Hmm. Tak to je Brusel. Víš, Vladimíra, já... To je Washington. To je Washington. Washington přes Brusel, tak no, víme, jak to. Nebejt Washingtonu, nebyl by Brusel. Tak. Protože, co si budeme povídat, hlavním nosníkem nebo hýbatelem Evropské unie, vzniku Evropské unie, jaký vidíme, tak byl, jestli si pamatuješ, Willy Brandt, kdysi svýho času starosta Berlína. Ano. A tento chtěl tohleto udělat. No a protože Německo je okupovanou zemí do dneška, taky proti tomu jsou protesty v Německu, tak taky kancléř musí nejdřív být schválen americkým deep statem a administrativou, aby mohl nastoupit. Ano. Tak kdyby to zaťáhl tuto instituci Washington, tak by nevznikla. Mm. Jenomže právě proto, že od samého počátku ten Washington měl v plánu z evropského Bruselu udělat to, co udělal, to znamená zničit si konkurenta a ovládnout kompletně celou Evropu, od dodávání Heiser papíru až po tanky, to je jejich sen, ano. Jo, a vydrancovat Evropu až na samou dřeň. A ti to řídějí. To neřídí Brusel, to řídějí ty ambasády, americká ambasáda, Tak my jsme si tady řekli, že kdo to vlastně, že jo? BlackRock, Vanguard, Capital Group. Kam směřují toky peněz do Ameriky, ta to řídí. Ano. A tam by si mohli říct, sakra, my bychom tam potřebovali klid, mohli bychom je vyměnit. Mm. Takhle vidím jediný způsob, bez puče, protože bez armády a ozbrojených složek se to nepovede. V žádném případě. Podívejme se na úspěšný puč Pinocheta, co bylo, že jo. Podívejme se na puče v Africe, armáda, jak mě tam nejde. Jo, a já jsem teda proti násilí, já jsem zklamaný z těch voleb, protože jsme si to prohráli sami. Částečně to jsem přesvědčen, že to bylo zmanipulované a částečně to bylo blbostí lidí, protože volili tím pídí strany. Tak bylo to taky hlavně propagandou, že jo? A propagandou, ano. Takže to je jediná možnost. Ale my si o tom ještě budeme povídat, vážení posluchači, po přestávce. Teďka máme 20. hodinu, takže vy můžete, jak se říkám, už tady nějaké SMSky jsou na telefon 731 720 756, tentokrát na společný pořád do studia Beta. Ano. A my si se Zdinkem dáme teďka 4 hodinky přestávku, půjdeme na cigáro, ať mají ty kuřáci vstek, jo. Protože my jsme svobodní lidi. Ano. My když si chceme zapálit, tak si zapálíme, když si nechceme zapálit, si nezapálíme. Přesně tak. Je to na našem svobodném rozhodnutí. Ano. Jsme v svobodném rádiu. Jsme ve svobodném rádiu.
Tak vy si poslechněte 4 hodinky písniček a za 4 hodinky se budeme těšit se Zinkem. Naslyšenou. Tak. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám ve studiu Beta Svobodného rádia kolegu, kamaráda, skvělýho kluka Zdenka Chytru. Zdendo, ještě jednou vítej u nás. Děkuju, Vladimíre, moc ještě jednou za pozvání a jsem rád, že jsem tady. Tak máš ještě něco, co bychom měli, nebo co by si chtěl probrat, než se pustíme do otázek, jestli nějaké budou? Určitě. My se tady v podstatě už několik let bavíme o tom, jak důležité jsou volby. My samozřejmě říkáme, že je potřeba, aby lidé volili vlastenecké strany. My tady máme SPD a my to neříkáme jen tak zbůh darma. To, že ty volby jsou opravdu důležité, tak ukazuje teďkom právě i to Německo. Protože poslední, předvolební průzkumy jasně ukázaly, že německá politická strana Alternativa pro Německo, AfD, tak by v celém bývalém východním Německu NDR vyhrála volby, protože tam v průzkumech přeskočila i CDU. Takže ty volby jsou opravdu důležité a je vidět, že to jde. A já mám takovej, řekněme, mírně pozitivní pocit pro další volby, které budou tady u nás, jestli lidem tady už stačilo to, co předvádí Fialova vláda, tak si myslím, že by to mohlo i to SPD docela výrazně posílit v těch volbách. Uvidíme. Bylo by to jedině dobře, protože tady prostě žádná jiná alternativa není. Já to zopakuju ještě jednou, proč je pro mě SPD zásadní politickou stranou. Nejenom teda kvůli tomu, jaký má ten volební program a tak dále, ale i zejména díky tomu, že na evropský úrovni, nebo na evropský úrovni, ano, tak je v různých spolupracích právě s dalšími stranami v Evropském parlamentu, je to právě i třeba AfD nebo strana Marine Le Pen, když pozor, mě Marine Le Pen teda trošku naštvala, jo. Ona totiž to nevím pro co, jestli ve Francii, kdy to bylo před pár měsíci, něco hlasovala pro ty šílený feministky, tak z toho jsem byl takový trošku jako zklamaný, ale v celém tom kontextu v podstatě ne, zase tak podstatná věc, no. Ale už se spolupracují i s Fidesz, Viktora Orbána. Tak, takže a je to zajímavý, protože o Orbánovi se tvrdí, a samozřejmě tvrdí to i mainstream, že je to protiunijní, těžkej jako kritik a že to. Ale přitom Orbán jako takovej vůbec proti unijní není. Jemu se prostě nelíbí to, co se nelíbí nikomu z nás, že jsou tam ty struktury, jaký tam jsou, a vede se tam ta takzvaná demokraticko-liberální politika, která ani s demokracií a už vůbec ne s liberalismem nemá vůbec nic společného, jo, fakticky. On to totiž Orbán dělá velmi dobře. On Orbán ví, že ta spolupráce nějaká bude nutná v té Evropě, a pokud se má Evropa zachránit před tou nucenou výměnou obyvatel. A on je zastáncem V4. Ano. Bohužel z té ostatní tři státy V4 se odklánějí díky vládám. Naše vláda, to je naprosto jasný, ta je V4, tam hází vidle. Slovenská vláda, jak Matoviče, tak teďka Hegera, uvidíme, teďka dali, no to skrům se ještě dostaneme, tak Čaputová v první řadě tam hází vidle, no, ale oni i Poláci,
ty jsou trošičku specifičtí, oni mají pořád ty velkopanský, velkopolský snahy, takže oni jsou sice silně protiunijní, ale zase jsou velmi proti proamerický. A tady se vede boj, skrytý boj o to takzvaný americký projekt Trojmoří, jo, aby to ovládli, aby to vyčlenili z toho evropského prostoru. Takže ano, Orbán je, ale zase na druhou stranu si nenechá do toho kecat, on říká, že jim Evropská unie nebude říkat, jak mají lidé v Maďarsku žít. Takže on si tam třeba vyhnal z Maďarska Mezinárodní měnový fond, vyhnal o tam tuť Sarešovu univerzitu, ano. Že jo, okamžitě se ozvali Češi, že si ji teda vemou do Prahy, jo, pak se to teda nestalo naštěstí. Takže ono to je s tou V4 teďka nějaký podivný. Chtělo by to změnit vlády především v Česku a na Slovensku, ano. Aby znova tu V4 obnovili i s tím kontroverzními Poláky, protože byly už jednání, a říká to Okamura, s tou stranou FPE, svobodní FPO, svobodní v Rakousku, kteří taky mají našlápnuto na velmi dobrý volební výsledek, který by měli zájem o spolupráci ty s Rakušani. To je výborné. Nehledě na to, že se tam do toho hlásí i Slovensko a Srbsko, Slovinsko a Srbsko by mohlo spolupracovat. Takže pokud by ta V4 skutečně byla homogenní, tahla za jeden provaz a bylo by tam 6-8 států evropských, tak pak už se můžou klást podmínky vůči Evropské komisi. A na tom by se mělo pracovat. Tak to vidím já. Jenom když o tom mluvíš, tak já si pamatuju, jak jejich prezident, já jsem si to teda osvojil, jak jsme minule posledně se bavili, tak ty si říkal, to není náš prezident, no. To je jejich prezident, tak já to používám už standardně, jejich prezident. Petr Pavel, tak když on přeci krátce po svým, nebo ještě snad před jeho zvolením v rámci těch předvolebních mítinků prohlásil, že by chtěl rozšířit V4, ale chtěl by rozšířit o, myslím, že to byly ty státy jako Litva, Lotyšsko, Estonsko, nebo státy. No prostě úplně. To jsou státy většinou ty pobaltské, které vyznávají nacismus. Třeba v Lotyšsku se pořádají ty pochody nacistických jednotek. Vždyť oni sloužili v nacistické armádě, všechny ty státy. Takže to, ale ještě jednu věc jsem tady chtěl, teďka mi to vypadlo, kterou jsme si tady mohli probrat, a to je ten problém s Ukrajinou. Na jednu stranu, co říkáš tomu, že na jednu stranu naše vláda dělá soubor opatření, kdy například chce úplně zlikvidovat střední třídu podnikatelskou, živnostnickou. Pan Stanjura prohlásil, že bude muset se přijmout zákon, že budou muset platit daně bez ohledu na výši zisku stejně jako zaměstnanci. Jo, tak to, je. To znamená, že by je úplně zlikvidovali. No, tak samozřejmě. Už jenom tím, že tady uvedli v platnost ten zákon o povinných datových schránkách, tak v loňském roce padlo rekordní počet těch firmiček, těch živnostníků, kteří skončili s podnikáním, protože nechtěli si zavádět datové schránky. A já ti řeknu teďka, my jako spolek jsme to měli už tehdy, když jsme ho zakládali, jako povinnost. To tady bylo, ale nebylo to rozšířené takhle masivně, jako to udělala tato vláda. No a najednou koukáme, tam se totiž objevuje i návštěvy. Ale našich strávka a našich stránkách se tam objevuje, kdo se tam kouká. Tak poslouchej dobře. Několikrát, asi 5x, 6x, ministerstvo vnitra. Berňák. Dále se tam policie České republiky. Takže ty argumenty těch lidí, kteří to nechtějí, že to je šmírovací
zařízení jsou pravdivý. Hmm. Protože tyhle ty tam mají, ty úřady, státní úřady, tam mají neomezený přístup. Aha. Takže oni si tam čtou všechno, co se tam v těch datových schránkách objeví. Hmm. Mě teďkom překvapila ohledně těch datových schránek ještě jedna věc, to přišlo určitě vám taky, že oni předávají celou správu těch datových schránek nějaký externí firmě, jako. A to jsme u toho, o čem jsme se bavili třeba hodně s Jirkou Froňkem, co se týče té digitalizace, že tady budou mít korporace, firmy, soukromí, přístup k těm nejcitlivějším datům. To dělají. Každýho, a já s tím nesouhlasím, jo. Ale já taky ne, protože říkám, že je ta digitalizace. Hmm. Ale teď jsme u dalšího problému. Hmm. Je tady mnoho lidí, já k ním nepatřím, kteří úplně adorují Rusko. Hmm. Jo, já tvrdím, že já jsem nenáviděl Sovětský svaz za 68. rok, pak jsem se dozvěděl, proč jsem přišel a přestal jsem na to nadávat, protože jsem zjistil, že nám ten 21. přišel přinesl 20 let klidu, jo, protože to, co se tady děje teď, to už bylo naplánovaný tehdy. No a nejenom v Československu. Ano, no. To bylo 68. rok, byl rok, revoluční rok. Ano. Stejně jako 89. Teď. Hmm. To bylo zase naplánované všechno. Tehdy se jim to nepovedlo, protože Sovětský svaz byl silný. Hmm. A neměl tam zrádce v čele. Jo, takže i ten Putin je součástí euroasijského globálního svazku. Hmm. Jsou tady dva typy a teďka se tady začíná válka mezi euroatlantickým, anglosaským, globálním, řekl bych, hráčem a euroasijským. Základní rozdíl, zatímco ten euroatlantický jde formou zničení toho, koho chce zničit, a to buď ekonomicky, což se děje teď v Evropské unii, anebo válečně, což jsme viděli v Libii, v Sýrii, Iráku, teďka mají choutky na Irán, toho se ale bojí. No tak to taky vědí proč. No jistě. A na druhou stranu, ten euroasijský svaz, tak ten jde cestou mírovou. Ten vůbec nechce snižovat počet lidí na planetě, jako to chce oni. A vůbec to nedělá tím, že chce to rozbombardovat ten stát. On si to kupuje. Uh-huh. Čína si to totiž kupuje. Uh-huh. Od střední do východní Afriky byla velká nouze. Ovládají to tam Číňani. Uh-huh. Tím způsobem, že oni tam vybudujou fabriky, dají tam místní lidi, dají jim slušný mzdy, ti lidi se mají lepší, úroveň z života jde nahoru a oni z toho mají za prvé peníze a za druhý rozhodující moc, protože ten, kdo má peníze, kdo vyrábí peníze, ten má moc. Bez jediného výstřelu. To je ten rozdíl. Ale stejně tak oni prosazují i digitalizaci měny, Putin. Mm-hmm. Ale zase řeknu proč. No. Putin prohlásil na novoročním projevu, myslím, že 2018, možná 17, nejsem si jistý, ale bylo to v novoročním projevu, že začne dedolarizace světa. To znamená, že se dolar jako petrodolar zruší jako rezervní měna a nastoupí měna pokrytá zlatem, juan a rubel. Ano. Proto taky už dlouhodobě jsou největšími majiteli zlata nebo držiteli největšího zlatého pokladu Rusové a Číňani. Na třetí místě je Indie, která tam je v BRICSu taky. A oni ten dolar musí zničit tím, že budou používat digitální měnu, kde si každý klikne a vybere si tu měnu, kterou bude chtít a samozřejmě ten dolar dneska nemá cenu ani potištěného papíru, takže tímto způsobem, tou digitalizací bude ten dolar likvidovat. Ovšem, zároveň, a to už ani Putin neříkal, bude mít naprostou kontrolu nad obyvatelstvem. Hmm.
všichni tyhle ty státy, ať se jedná o Rusko, ať se jedná o Čínu, o Indii, přihlášují, hlásí se tam Indonésie, chtěla by tam vstoupit Argentina, jo, a hodně států, asi 30 států světa, mimochodem Deutsche Bank taky projevila zájem vstupu do BRICSu. No bodeď by ne, jenom Deutsche Bank už není dávno německá. Ona je hlavně čínská. No, to je tak, mimo jiné teda. Tak není divu. Prostě. Ale i americká, indická, tam ano, je toho plno. Ano, ano. Hmm. Jo, takže to zase, abychom si nalili teda čistýho vína, takže ono to není, že by to bylo nějaký spasení tam, jo. Tady je potřeba ale k té digitální měně říct jednu podstatnou věc. Ta digitální měna je samozřejmě zamýšlená a je úplně jedno, jestli na americké straně, čínský, indický, ruský, tak je zamýšlená zejména jako pro mezinárodní obchod. Ano, to ano. To je pro všechny stejný. Že si kliknou výběry, vyberu tak. Si. A teď je ale otázka, protože samozřejmě my tušíme a je to téměř jako absolutní jistota, že u nás měnu zrušej. Protože jestli padne dolar a já mám teda informace o tom, že padne. Pan Grigorian včera říkal to též, ano. Tak já to nemůžu říct 100%, ale ty informace prostě mám. Tak je jasný, že tu digitální měnu budeme muset přijmout i my jako obyčejní lidé. Otázkou zůstává, jestli zůstane třeba právě v té Indii, v Číně ani moc ne, tam už ta digitální měna v určitý formě jako ta jede. Tam převažuje. Ta tam převažuje a Číňani, oni jak jsou na ten systém tam najetý a navyklí, tak oni se smějí dokonce, když tam jako přijede cizinec a platí penězma, nebo kartou. No. A mě to říkal právě kolega z práce, který tam žil dlouhou dobu a už je to několik let dozadu a skutečně to tam takhle je, ale jenom v určitých oblastech, není to úplně všude. Ale tam tady jde o to, jestli jim ponechají tu tištěnou nebo raženou měnu těm normálním lidem, anebo jestli jim taky vnutí povinně ten digitál. Jo. U nás já nepochybuju o tom, že prostě tady samozřejmě spousta lidí to nemůžou udělat, protože tady můžou všechno, mají to osmičku. Co budou dělat důchodci a tohleto, jo. No, co budou dělat důchodci, nic, tak dostanou nějakou náhradu prostě za ty peníze dočasnou a ale až to úplně vymizí, jo. Já chodím nakupovat se Soňou a můžu ti říct, že se koukám, že hodně důchodců, protože to poznáš, platí kartama. Oni ti důchodci totiž nejsou úplný debilové. Vem si jenom, kolik důchodců je na internetu. Oni si myslí, že co důchodce, to elektronický analfabet, ano, to není pravda. Oni si ten základní na tom internetu a v té elektronické podobě ten svět si to osvojí, ono nic jiného nezbyde. Já znám spoustu lidí, kteří nemají internet, ale naučili se používat platební karty. On je to v podstatě úplně jednoduchý kort. Teď, když do 500 korun tuším nákupu, nemusíš ani zadávat, ty jenom přiložíš kartu. Tady je horší to, co jsem nedávno četl, že nějaká kapitánka v armády, profesionální armády České republiky, nějaká důchodkyně 76 let, ztratila tu kartu při placení, spadla jí na zem a na druhé straně, jak měla napsaný PIN, by si to nepamatovala. A tahle kapitánka policie armády České republiky si tu digitální tu kartu vzala a protože tam byl napsaný PIN, tak si za nějaký tisíce koupila kosmetiku a ona ji přitom nachytala kamera. A protože ta paní to nahlásila podle čísla té karty, oni zjistili, odkud něco bylo, taky nahráli. A já jsem se přečetl, že ona projevila lítost, že udělala blbost, já nevím, co ještě. A oni ji v té armádě nechali. Zlodějku nechali kapitánku v armádě. To je neskutečný. České republice. Vzal to mainstream. Banánová republika. Vzali to Seznam zprávy. O, tak to musí být pravda. Tak to musí být pravda. No, no ale tomuhle věřím. Já taky. Tomuhle zrovna, jo. Takže vážení, my se jdeme podívat na SMS Straše. Dobrý večer, pánové. Takže zlomek miliardářů se to ví v penězích a miliony lidí to mají mlčky akceptovat.
Kdo má koule na to, jak tyto zrůdy odstranit? Děkuji, Jiří Langmajer. Pane Langmajere, já, než odpovím já, potom Zdeněk. My lidi, ty 100 miliony lidí, jenomže podívejte se, jak dopadají volby všude na světě. Jsou výjimečné státy v současné době v Evropě, které už, nebo to jejich obyvatelstvo dospělo do takového způsobu naštvanosti, a to říkám kvůli času slušně, že se to projevilo ve volbách. Už se bavili o Švédsku, v Holandsku, ano. V Nizozemsku. Tam chtěli zničit Evropská komise, Evropská unie zemědělce, ty to tam zablokovali, že 3 dny tam nebylo zásobování, byly tam předčasné volby, nebo jestli byly pravidelné, to nevím, ale zkrátka oni vyhráli volby. Ano. A už se to tam dít nebude. To je ta cesta. Ale jestliže si vezmeme, že my jsme 3 volby za sebou tady podělali, v 21. roce 1 170 000 hlasů propadlo malým stranám. Vždyť bylo naprosto jasné, že se tam komunisti nedostanou. Bylo naprosto jasné, že se tam sociální demokracie nedostane. Bylo naprosto jasné, že se tam Volný blok nemůže dostat. Jo, bylo naprosto jasné, že se tam nemůže dostat Trikolora s Václavem Klausem mladším v čele. To byl globalista v podstatě unijní. A přesto ty lidi to volili. Asi jsme se měli dobře. Na nás to, pane Langmajere, je, aby v těch příštích volbách, které se zase budou snažit zmanipulovat, tak aby přišlo k volbám 80-90% lidí a všichni volili pro národní stranu nebo strany, tak to zase nemůžou tak až moc zmanipulovat. Takže jedině tak, je to v nás, v lidech. Jenomže to bychom nesměli být ovce. Jsou ovce ty lidi většinou na světě. Tak. No, já s tebou jenom v tomhle tom souhlasím, protože... Tak máme tady telefonát, tak si bereme sluchátka a beru telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, duo par excellence, a kterou to dneska perfektně ladí jako vždy. A chtěl jsem říct, se zeptat jako na názor, že jak jste říkali, že Scholz je zalezli, Zdeněk řekl, že jak krysa v kanále, no protože co vím jako z média, co jsem jako študoval jako tým, takže na něho se honí velké komproje. A to jsou i naši vlastní zradní politici. Já si myslím, že ten Fiala, Stanjura a Jurečka, to jsou starší krivací, kteří mají, na ně mají kompro, tak proto dělají také blbosti, jak dělají. No a tak si myslím, jaký je váš na to názor, a že oni vlastně jsou vydíratelní, oni jsou vydíratelní tím, takže oni vlastně dělají jako, že to není možné, aby ten Fiala třeba před 8 lety mluvil něco jiného a teďka tež, že na něho mají něco úplně, že mají ho v hrsti. To je tak můj názor, a jinak perfektní pořád, budu poslouchat, jste skvělí a těším se na další vysílání. Naschledanou, dobrou. Díky. Děkuju. Tak co se týče Scholze, tak ten má za sebou už 2 skandály od té doby, co byl jmenován kancléřem, a v podstatě to jsou politici s hroší kůží, takže ty s ním nějak jako moc neotřásli, taky to média samozřejmě jako podávala relativně pravdivě, ale tamto totiž má jeden rozdíl mezi jeho skandálem a teďkon tímhle s tím skandálem. Ten skandál toho Scholze se totiž nedotýkal majetků a peněz těch lidí, kdežto tenhle ten skandál Habecka, Greichen a podobně, tak ten už dopadá na úplně všechny. Jo? Ano, proto chtějí okrádat lidi, oni je chtějí vyvlastnit. Ano. Jo? To je ještě horší, než to, co tady udělali komunisti v 50. letech. Takže to je moje odpověď. No? No a já se vrátím k tomu druhé části, že Fiala a tyhle ty musí, na ně musí mít kompro. Ale teď Fiala je známý tím, že poslouchá na slovo Bernda Posselta. Ještě dávno předtím, než šel do politiky, tak tady prováděl, a existují na to videa,
která to dokládají, tak tady prováděl Benta Posota po kanceláři po Praze a hledali kancelář sudetoněmeckého Landsmannschaftu v Praze. To je to samý. Asi si představte, jak to je, že to je totéž, jako kdyby v Berlíně někdo hledal kancelář ruského GRU. Jo, to je totéž. To je nepředstavitelný. A tady, a navíc, pan Fiala byl od mládí vybrán a připravován na to, aby dělal to, co teď jako premiér. Když nastoupil do politiky, aby se udržel, musel mluvit tak, aby to oslovilo voliče. Ještě před volbami v 21. roce říkal, za nás se nebudou, to vám slibují, zvyšovat daně, za nás se budete mít dobře, my tady uděláme pořádek, to, co dělal Babiš, jak zadlužil republiku, to my nejat nebudeme. Picko z vodovazu, covid tady není, nikdo nás nenutí dávat 100 miliard, celkově 100 miliard korun na Ukrajinu, protože Ukrajina není členem NATO, není členem Evropské unie, není žádným naším spojenectvím. Ta válka není naše válka. To je válka dvou zemí, které jsou soběstačné, svéprávné, tak ať si tam dělají, co chtějí. A ještě ke všemu jsou to velmoce. A jsou to, ano, velké země. Ano. Takže nikdo tomu to nenutil. Podívejte se, z Rakouska nešlo ani za jeden euro tam nešlo zbraní. Švýcaři taky odmítli dodávat. Maďaři dodávají taky jako Rakušení jenom humanitární pomoc, žádný zbraně. Ale pan Fiala se chlubí, že Česká republika v přepočtu na hlavu je největším dodavatelem zbraní a zbraňových systémů na Ukrajinu, přepočtu na hlavu, a že jsme dodávali zbraně na Ukrajinu ještě před vypuknutím toho konfliktu 22. února 22. Ano, což mě nepřekvapuje, protože tohle to vlastně potvrdila i Angela Merklová, takže tím, že řekla, nebo tím, že vlastně prohlásila, že ty Minské dohody byl jenom ten dohled, který měli Francouzi a Němci mít nad dodržování těch Minských dohod, tak v podstatě, že to nebylo jako v plánu, že tam bylo v plánu získat Ukrajině čas na vyzbrojení. A představ si, že to Hollande potvrdil. Ano, ano. Takže to je naprosto jasný, že tam 8 let se připravovali anglosasové, teda to i NATO a Evropská unie, na válku proti Rusku pomocí Ukrajiny, a proto je mi líto Ukrajinců. Mně není líto těch Ukrajinců, kteří tady jezdí těma velikýma, bohatýma autama, protože ty by měli všichni bojovat za svoji vlast, jenomže ty na nějakou svoji vlast kašlou, ty tady dělají kšefty a zaplatili si to, že nemusí na vojnu. Já jsem dokonce viděl před úřadem práce pro dávky, tam bylo nějaký strašně drahý Maserati, nebo co to bylo, já ani nevím, to auto ani neznám. Ještě tam bylo napsáno K6666K, jako poznávací značka, to znamená nějaký symbol, který si zaplatí, a byl před úřadem práce. Na dávky. Jo? Nikdo nás nenutil. Maďaři, Poláci dokonce přestali vyplácet ty plošní dávky. Němci ty v podstatě taky, že jo? Němci v podstatě taky, my je platíme furt. Takže lidi jako Fiala tam byli připravovaní právě kvůli tomu. Ty další, co tam byli v podstatě instalovaní, tak to jsou lidi, kteří jsou připravovaní a svém institutu na to, aby jim sloužili. Oni jim řeknou, oni jdou do Aspen institutu, oni jim řeknou, my tě dostaneme do funkce, ale budeš dělat to, co ti nařídíme. A tak měla být ministryně paní Olga Richtrová, měla být ministryně paní Pekarová, jenomže když ti páničkové v Aspen institutu viděli, co to je za duševní giganty,
jo, tak řekli, no tak toto není možný, takovýhle lidi tam už opravdu, to už by bylo opravdu mlácení občanama vozem, no tak jim dáme stejný peníze jako předsedkyni a místo předsedkyni sněmovny. A já, když jsem slyšel paní Richterovou z Jenku v nějakém tom pořadu, tak já jsem si říkal, pane bože, to snad nemůže mluvit dospělej člověk. Já jsem měl tu, promiň, že se směl, já jsem měl tu čest osobně minulej týden. Nevidělí to. A jako, já chápu to, co ty mluvíš, no. Já jsem si to prožil na vlastní kůži. Tak neskutečně hloupýho člověka jsem neviděl. No hlavně. Ale oni je takový potřebujou. Ale pozor, velice jako záludnýho taky, jo, protože... Oni jsou takový protože lidi. Protože tam padlo spousta lží. Já bym, já jsem slyšel ten váš pořád. A ty lži, to jako oni urputně ještě brání takovýhle lidé, jo. Takže to je prostě, jako mě to až překvapilo, jo. No mě to nepřekvapuje, protože to je jasný. Hele, máme tady telefon tak, z Německa, tak máme telefon. Vedem si sluchátka. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. Tady je Milena z Německa. Já zdravím moc pana Zdeňka. Já jsem byla minulý týden v Praze a viděla jsem ten pořad. Vydržela jste to. A protože moje máma furt kouká na televizi, ale musela se mnou povinně koukat na poslouchat Svobodný rádio. Takže já jsem chtěla jenom říct, to jsem tam zažila, to bylo pro mě moc smutný. Protože já jsem slyšela jenom negativní proti Rusku. Když byla demonstrace v sobotu, tak všichni koukali na pana krále z Anglie. Proto tam bylo tolik málo lidí. A zdá se mi, že ty lidé jsou méně informovaní než tady v Německu. A pak se mi zdá, že máme silnější opozici v Německu jako v Čechách, protože ano, pro mě není opozice. Ty odmávají všechno, skoro všechno. A chtěla jsem se pana Zdeňka zeptat, jestli něco slyšel tady u nás v Sindelfingen, zastřelil jeden, dva muže a v rádiu říkali, že to byli Turci a že se pohádali kvůli volbám kvůli Erdoganovi. Ano, ano, ano. A teď bych se chtěla zeptat, což mě trápí, jestli do toho Turecka taky nechtějí nasadit nějakého toho ze zámoří, z toho mám docela strach. A druhá věc je, že si myslím, že naše jediná šance, lidi neudělají nic, to jsem tam viděla, že jediná šance je asi pan Trump příští rok. Takže děkuju moc, pozdravuju všechny, hlavně pana Zdeňka, já ho dlouho už pozoruju a moc se mi je moc sympatický, vy pane Kapale samozřejmě taky, proto bych nechodila na vaše rádio. Moc krát děkuji, hezký večer. Děkujeme, naslyšenou. Já paní Milenu musím zklamat, protože Deep State ve Spojených státech má mnohem a mnohem silnější moc než tady. U nás tady máme taky ten deep state. To jsou lidi, kteří se nejsou vidět a nikdo dozná pana Hrdličku. A přitom je to člověk, který tahá za pražskou politiku. A ty výsledky, co tady dělali třeba Piráti, když vládli a co se děje teďka, tak to je právě těle těch šíbrů, jak já tomu říkám, šedých eminencí, kteří nejsou vidět, ale tahají za provázky. Deep state. A ten je ve Spojených státech mnohem silnější. Spojené státy a Deep State Spojených států v této chvíli, kdy jim hrozí za A finanční kolaps, dolarový kolaps a občanská válka severu proti jihu, respektive republikánské státy, kde mají republikánské guvernéry a demokratické guvernéry. Dokonce jsou státy, které chtějí už vystoupit z Unie. Ta Amerika je opravdu šíleně rozštěpená. Takže to říkal pan Grigorian, a to je diplomat, podnikatel, teda taky Michuvine, zástupce několika velikých nadnárodních firm, tak ten by si taky přál, stejně jako my bychom si přáli pana Donalda Trumpa, ale já osobně jsem přesvědčen, že tak jako
v posledních volbách vyhrál Trump, tak byl zvolen Biden, a takže nevyhraje ani teďka. A teď řekne ještě jednu věc, Zinku. Ve Spojených státech to není tak, že se sčítají hlasy a podle hlasů se stane prezidentem ten nebo to jako u nás. Mm-hmm. Ve Spojených států je přes 300 volitelů, kteří zastupují voliče. Podle zákona, ty ústavy americký, by se volitelé měli, a ty mají jednotlivý obvody, tam se sčítají hlasy a podle těch hlasů oni volejí. Aha. Tam se nevolí přímo. Mm-hmm. A teď tam nemají zákon, že jestliže, dejme tomu, v okrese Vermont vyhrál Trump, tak ten zastupitel, ten volitel, který zastupuje ty voliče, ho musí volit. Nemusí. On volí podle sebe. Ty volby jsou tam jenom šaškárna. Tam volby, volí asi 380 nebo 360 jo, volitelů po celých Spojených států. Ty slušní se řídějí tím výsledkem těch, toho plebiscitu, toho hlasování, toho referenda. Ale jsou tam taky někteří, a bylo to vidět u Bidena, a je to dokázané, že v nějakém tom státě, který si nepamatuju samozřejmě, tam vyhrál na hlasy od lidí Trump, ale volitel to hodil Bidenovi. Hmm. Takže já se obávám, a ty volitelé jsou velmi dobře vydíratelní, protože mají rodiny, mají děti. A Deep State, podívejte se, bylo potřeba se legálně dostat do Afghánistánu. No tak spadly dvojčata. Bylo tam 3,5 tisíce mrtvých, Američanů většinou. A je zajímavý, že ty údajně z Al-Kaidi, ty únosci, byli tak debilní, že si vybrali, že den, no, hodinu v 9:30 dopoledne, když se dělala od 11:00, a nebyli tam ti lidé, kdyby tam šli odpoledne, když tam jsou všichni, tak tam pracovalo v těch dvojčatech na 100 tisíc lidí. Ale oni ne, oni tam šli, když tam bylo pár lidí. A ještě navíc, třeba tam je firma, je izraelská firma, a dělala tam česká, která to potom napsala někam na Twitter, že jí přišli a řekli, hele, 11. nechoď do práce, máš volno, máš placený volno. Mm-hmm. No pak jsme se dověděli, že ta firma je v podstatě nastačená Mossadem, nebo je to Mossad. Aha. Jo, a ty se kamufulujou za určitý firmy, že jo? Ja. No tak ona tam toho 11. se divila, nešla tam, nebo jo, a ono to spadlo. Jo, takže a ten majitel těch dvojčat měsíc předtím si nechal ty dvojčata pojistit, koupil to před časem už a nechal si je pojistit na šílený peníze. Měsíc před tím 11. To zmanipulovali. Dneska už to ví všichni lidi v Americe. Předtím se to nesmělo říkat. Dneska už to tam je běžný. Bývalý senátor Katona, jmenoval, tak ten o tom točil dokonce dokumentární filmy. Jestli ještě živý, nevím. A důkazy o tom tam přinášel. A z tohohle důvodu já si myslím, že i když bych si to přál, že Donald Trump prezidentem zvolen nebude. Nebude ani Joe Biden, protože to je neštěstí. Vůbec tam nebude původně nominovaná kandidátka na prezidenta Kamala Harrisová. Kamala Harrisová. No, oni to měli tak, aspoň tak to, jsem se to dozvěděl z Alternativy ve Spojených státech, že Biden po zhruba po roce se zdravotních důvodů odstoupí, ano, a Kamala bude prezidentkou, jenomže oni zjistili, že ona je tak totálně pitomá, že i ten Biden, i když má toho Alzheimera... Oni by se pohřbili, no, kdyby tak, to udělali. No, tak to jí tam nemohli dát. Hmm. Tak si myslím, že tam bude někdo vybraný, úplně někdo jiný, který bude mít tak ohromnou podporu zblbnutí lidí a hlavně bude se tak působit na ty volitele, aby ho volili. Ale takže...
Vladimíre, jestli dovolíš, já k tomu mám pár zajímavých poznatků, protože já teďkon opravdu sleduju Donalda Trumpa, on se vrátil na Twitter, takže já sleduju jeho mediální výstupy. Za prvý, oni ho teďkon odsoudili za údajný znásilnění, jo, nějaký ženský, kterou on v životě teda jako neviděl, teď a utřel pěkně reportérku CNN, je to pár dní dozadu, která ho na tom chtěla ugrilovat. Co je ale zajímavý, vůbec to odsouzení jako takový vůbec nehlo s jeho preferencema. On má velice ohromný preference a ono to s nima vůbec nehlo. Takže to je vidět, jaká ta nálada v té Americe je. A druhá věc, ona se ho, ta reportérka na tom CNN, zeptala na jednu strašně zajímavou věc. Ona se ho zeptala, jestli uzná výsledky prezidentských voleb, které jsou tedy příští rok v listopadu, ať dopadnou jakkoliv. A on jí úplně ledově s klidem řekl, ano, samozřejmě, že je uznám. Já mám takový indicie, který nebudu říkat jako do éteru, protože to, co nemám jako podložený, tak nerad říkám lidem, ale tak jako jenom naznačím, mám takový indicie, že ať ty volby dopadnou jakkoliv, tak v Americe se něco hodně divokýho bude dít. Ano. Jo? Já se obávám, že ještě před volbama. Je to možný. Ještě před volbama. Takže... A ještě jedna věc k těm americkým volbám, když o tom mluvíme. Tam jsou dva silní kandidáti u těch republikánů. Tam je Ron DeSantis, což je floridský guvernér. A není špatný. No ale pozor, já to právě chci říct. A Donald Trump. Já jsem samozřejmě sleduju toho Rona DeSantise, protože on vnitro politiku, jo, tu vnitřní politiku má opravdu výborný. On je konzervativec a tak dále, jako je to tam výborný. Ale pozor, on podporuje válku na Ukrajině. On je pro další, já jsem to taky právě nevěděl, ale já jsem se na to zeptal v politických kruzích, teda v německých. Tam jsem tu zprávu takhle dostal a já jsem si to potom samozřejmě ověřil, je to normálně prostě dohledatelný z jeho výroku a z toho, takže bohužel on je pro ten zbrojní průmysl a pro to zbrojení ty Ukrajiny, takže u mě připadá v úvahu jenom Donald Trump. Ten mimo jiné prohlásil, že kdyby byl on prezidentem, že válka zaprvé nevznikla, no, na Ukrajině a že během dvou dnů by ji skončil. Během 24 hodin, že ji skončí, když ho zvolej. Ano. No, to on prohlašuje. Já jsem právě v toho DeSantis se mi líbil, protože on třeba zakázal ve svém státě Black and, to, já to říkám Black and White. Jo. Black Lives Matter. On zakázal Black Lives Matter, on vydal teďkon minulej týden, myslím, podepsal zákon, který se jmenuje Don't Say Gay. Ten zákon je vlastně o absolutním zákazu jakýkoliv LGBT propagandy a trans propagandy na školách. Takže v tomhle tom on je opravdu jako výborný, jo. Ale bohužel v té mezinárodní politice tam jako... Tam je zřejmě zaplacený tím komplexem velmi mocným. Zinku, všimsi si, že najednou o tom BLM úplně se zavřela voda. Tak. A víš, kdy se dověděli, že ty zakladatelé na tom viděli šílený peníze, jasně, a o to jim šlo a odešli a chovají se úplně obráceně. Mm-hmm. Například ta jedna hlavní, ta, já nevím, jak se to jmenuje, ta jejich představitelka, která to rozjela, tak ta na těch příspěvcích o těch chudých lidí, který tam posílá, tak viděla, já nevím, kolik desítek milionů korun a koupila si luxusní sídlo v čistě bílé čtvrti. Ano. Je to přesně... Je to jediná černoška, která si tam koupila nějaký velký, jako velkou vilu, nějaký sídlo. Je to přesně tak, no. A utichlo to. Utichlo to. Takže vidíme, jak je to všechno manipulované. Mm-hmm. Hele, já tady mám ještě jeden dotaz připravený. Určitě. Dobrý večer, reaguju na tu záchranu světa. Ve čtvrtek jsem se dívala na Jilkovou. Týkalo se to obnovení
obnovitelných zdrojů. Ministr vůbec neví, která bije, ale mele nesmysly, aby byl zajímavý. A mladý, ty mají tak vymaštěný hlavy, že se to nedalo poslouchat. Paní Peštová jim říkala důsledky, ale oni byli jak hluchý. Hezký večer, Silvie Ústí. Tak ty jsi tam byl, Zdenku? Ano. Já jsem tam byl. Je to... V podstatě ten pořad je koncipovaný tak, že to, co je prosystémový, tak je tam vyzdvihovaný a podporovaný. A ta kritika je tam jako sundávána a tak mezi náma. No, je to prostě ten dnešní pořad. Já jsem byl už před časem oslovenem paní Jilkovou, jestli bych tam nešel. Do toho pořadu odmítl jsem. A za nějaký čas mě volala ta paní produkční a zvala mě tam k tomu stolku, jestli bych tam nešel, odmítl jsem s odůvodněním, že já nesnáším skákání do řeči a kdyby mě paní Jilková nechtěla pustit ke slovu, že bych odešel. Takže z toho, a já vůbec nechci v těch médiích vystupovat, takže proto jsem to odmítnul tehdy tomu Kundrátovi, jak si vymýšlel nesmysl, já jsem mu jenom řekl jednu větu, že s tím mluvit nebudu. A on si tam napsal článek a vymyslel si všechno možný. To tež se stalo tý Cirokový, jak tady mě přepadl, když jsem sekal trávu. Taky jsem se s nima nebavil vůbec a zase si taky vymysleli. Takže já pak jsem byl zvaný do nějakého rádia kvůli volbám komunálním a takový, taky jsem to odmítnul, protože to je všechno. U Jilkový to je jasný, ona nenechá mluvit opozici a jinde to je předtočený. Tady bylo aspoň opravdu výhoda ta, že to šlo naživo. No. Jo. Ano, takže... ale jinak já bych od Jilkový musel odejít. Jo. Tak poslední SMS-ka. Zdravím chlapi, ti libdarní ekologové ani neví, proti čemu bojují, ale hlavně, že se zviditelní. Viděl jsem spousty rozhovorů s těma aktivistama, ale vypíchnu jeden rozhovor s ekoblbem, který řekl, že letadla mu nevadí, protože ten znečištěný vzduch je nahoře a ten neříká. Nebo ekotardi, ježiš, kteří chtějí narušit závod formulí, ale ty formule byly elektrické. Debrita Lidbardu je neskutečná. A k balíčku. Odboráři budou mít pondělí schůzi a pohrolili stávkovou pohotovosti. Aleš Maurer ze Slovenska. Ano, já jsem to taky zaznamenal, pane Aleši. A byl bych strašně rád, kdyby odboráři konečně vykopli toho, tu žábu na pramení, to ano. Je středula, a zvolili si tam bojovního chlapa, jako byl Falber. Ja. Protože jo. Posledním opravdu vůdcem, nebo jak bych to řekl, vedoucím šéfem odboru, který za něco bojoval a uměl, to byl Falber. Škoda, že pak šel do ČSSD. Potom šel, ano. Takže kdyby byla generální stávka spolu s demonstracemi, pak by to mělo velký význam. Ano. Pak ano. Ano. Jinak my oba dva podporujeme demonstrace, ale masové. Ano, přesně tak. A věříme, že by ti panáčci, ty loutkovodiči, tyhle co tam teďka jsou, nechci tam říkat žádný přídavný jméno, tak že by je vyměnili za někoho snad rozumnějšího. No. Uvidíme. Uvidíme. Tak, vážení přátelé, Zdenku, díky, že jsi tady, se to vždycky s tebou... Strašně rychle to uteče, jo? Já bych ještě povídal klidně další hodinu, teda. No, máme tam další pořady. Je mi to jasné. Budeme to muset udělat častěji, i třeba po Skypeu, až budeš doma. A takže díky, že jsi tady, protože to je vždycky lepší, když si tady sedíme proti sobě. A musím ti poděkovat za skvěle odváděnou práci, kterou pro Svobodné rádio a tím pádem pro naše posluchače a pro lid této země děláš. Jo, děkuju. Protože já tě vidím jako člověka, který mě jednou vystřídá. No, to je velká pochvala. Tak asi takhle. Takže ještě jednou díky. Jo, tak děkuju, Vladimíre. Tak, vážení posluchači, to bylo všechno z Jirku. Já se s váma loučím, děkuju vám za pozornost, my se uslyšíme ve středu, opět při zprávách a
Ode mě je už jenom dobrou noc. Dobrou noc.